Říkal jsem si, že bych udělal aplikaci, jo, na speciality šéf kuchaře. A že bych jako měl apku, kde by bylo prostě podle krajů, jo, že vy byste si zvolili na mapce prostě, kde se chcete najíst, v jaké oblasti, a ono by vám to vybralo restaurace, které by se zaregistrovaly do té apky, tak ty restaurace vlastně by tam naházely ty speciality a vy byste si na mapce zvolili to místo a ono by vám to ukázalo speciality, ten den by vám to prostě tam naskákaly nafocený speciality, který vlastně jako ten den ty restaurace v tom daném místě jako nabízej, jo. Takže jsem si říkal, že by se to mohlo ujmout, ale pak jsem si říkal, to je taková vyděračská aplikace, jo, protože vy naláká ty restauratéry a řeknete jim, hele, tak tam dáš jednu specialitku, mi tam dáš za 10 korun, to máš měsíčně, já nevím, to máš týdně zapade, jo, když tam dáš jednu denně, tak to máš měsíčně zapade, tak to máš měsíčně za 200, co to je 200, jo, tak si takhle namlsáte všechny, rozjedete to a pak najednou budete chtít jako, pak najednou za tu fotku budete chtít ne 10 korun, ale třeba 100, jo. A v tu chvíli se ten restauratér jako stane prostě rukojmím, jo, protože ta apka už bude narozjetá, stane se rukojmím. A v tu chvíli vlastně ten majitel té aplikace jako začne rejžovat jako svině, jo. Takže jsem si říkal, že bych udělal takovouhle aplikaci a jako vyrejžoval prachy a jako neřešil jako, že jsem nějaký bezďák, jo. Takže jsem to speciality šéf kuchaře, prostě by se to dalo stáhnout na Google Android, jo. A schválně jsem sám zvědavý, jestli ochrana autorských práv jako v Evropské unii funguje, protože funguje nebo nefunguje. Uvidíme, jestli to funguje, protože když to někdo takhle ten nápad jako na zveřejní na YouTube nebo na Facebooku, tak by měl být jeho, jo. Takhle je nějak udělaný ten nový zákon od 1. ledna letošního roku. Tak schválně jsem na to zvědavý, jestli jako budu jako majitelem toho nápadu de facto té aplikace, když to tak jako vezmu. Jo. Takže jsem si říkal, takováhle jednoduchá aplikace, kde vlastně ty šéfkuchaři ten den prostě si nahrajou do těch mobilů, který budou mít ty boxy, že jo, ty fotící boxy. Rozhodně doporučuji vám, pánové, všem vám doporučuju, dejte si nad ten box světlo s RA100, jo. Investujte a dejte si tam box s RA100, jo. Teda dejte si tam světlo s RA100, nebo aspoň 98, jo. Takže to je k tomuhle, to je k tomu nafocení těch produktů, takže ty restaurace by nafotily ty svoje speciality a nazdílely by v mý aplikaci, by nazdílely speciality. Podle okruhu, který by si zákazník zvolil, tak by prostě mu tam denně, by mu tam píplo, by si nainstaloval apku a ono by mu tam třeba od 10 do 11 hodin by mu tam naskákalo, já nevím, 15, 20, 25 specialit, on by si je takhle projel a řekl si, ha, sem jedu na oběd, jo, a sedl by do auta a jel by na oběd. Takže to je vlastně k tomuhle tomu, to je apka, kterou jsem vymyslel, a to, že ji nevydám, to jsem si rozmyslel. Takže radši budu bezdomovec, prostě nehoním se za penězma a rád ten nápad takhle dám na internet. Schválně, kdo se toho ujme a kdo pak začne jako z těch restauratérů jako ždímat prachy. Jo. To by mě jako nazajímalo, která svině se tohle naujme. Takže to máte k tomuhle tomu. O světle jsem tam řekl, aby to vypadalo pěkně. A navíc ještě teda jsem si říkal, že sakra, ještě něco jsem chtěl říct a teď mi to vypadlo, sakra. Jo, box, světlo, lžička, jo, respektive vidlička. Když vyfotíte zákusek, jo, třeba ke knedlu, zelu, vepřu asi nebudete dávat příbor, jo, protože asi ne, že jo. Ale když vyfotíte zákusek s vidličkou, tak vlastně ta vidlička tomu zákazníkovi v tu chvíli ukáže, jak je ten zákusek veliký.
Jo? Protože když vyfotíte prostě zákusek na talíři, tak ono jako není poznat, jak je veliký ten zákusek. Jo? Takže když tam dáte tu vidličku, tak ono to opticky vlastně člověku jako, že on uvidí, jo, ten poměr, jo? Nebo zapalovač, kdybyste tam položili zapalovač, tak kuřák by hned věděl, ha, to je takhle veliký zákusek, jo, jdu na zákusek. Takže to je k tomuhle tomu. A říkám, nakupte si boxy, dejte si tam světlo RA100 nad to, dejte si tam stojánek s mobilem, který tam bude prostě stát, který vám bude prostě nahrávat na nějaký firemní server tyhle ty fotky, a dejte si tam nějakýho editora, který prostě to nahází na Facebook, nebo potom to tu specialitu dá na Instagram. De facto by to měl dělat provozní, takže většina těch podnikatelů je všechno v jednom, že jo? Takže vám přibude trošku práce, a to bez legrace. Nestýjte se za to, nestýjte se na zveřejnění takhle produkty, a přeju vám hodně štěstí, no lidi, jako doufám, že uspějete.